Centrum robotiky je primárně zaměřeno na žáky mateřských a základních škol a na jejich pedagogy. Ale protože my tady chceme být opravdu pro všechny a vnímáme potřebu seniorů, kteří mohou být v dnešním digitálním světě trochu ztraceni, a takže jsme se rozhodli otevřít i kurzy pro ně. Ty kurzy se jmenují PC naplno. Tady jiný uživatel a naše přihlašovací jméno je PC. Náplní kurzu pro seniory je základní seznámení s počítačem, to znamená, co je myš, co je klávesnice, co je obrazovka. Se seniory jsme se učili třeba, jak ukládat dokumenty na externí disk, učili jsme se, jak udělat výstřížek obrazovky, jak hledat v jízdních řádech, jak si najít ubytování přes booking. Kurzy pro seniory jsou zaměřené ryze prakticky. Je opravdu nezajímá, co je uvnitř počítače, ale zajímá je to, jak ten počítač prakticky použít. A já si mohu vybrat nějakou část, zase držím levé tlačítko, táhnu. Spousta kontaktů se dneska odehrává virtuálně nebo online. Senioři většinou nechtějí třeba ztratit kontakt s rodinou, chtějí umět nasdílet fotky, poslat si je e-mailem nebo nějakou jinou službou. Chtějí si ukládat dokumenty. Měli jsme tady pána, který, přestože je mu něco kolem 80 let a žije v domově pro seniory, chce napsat knihu, takže jeho primárním zájmem bylo naučit se ve Wordu. Součástí kurzu je i určitá bezpečnost na internetu, protože seniori jsou samozřejmě velmi zranitelnou skupinou, pokud jde o tyhle různé útoky. Takže jsme se snažili do těch kurzů zahrnout i bezpečné chování na internetu, ukázat, jak nenaletět na různé podvodné e-maily, co jsou to spamy, co jsou to phishingové e-maily, jak se bezpečně pohybovat třeba v internetovém bankovnictví a tak dále. Tady je to červené, tak je to špatné, protože za chvilku zaplním ten mozek toho počítače tolika věcmi, že on už prostě nic jiného nepojme. Zájem o tyhle kurzy je obrovský, vysoce převyšuje naše možnosti. Momentálně jsme plně obsazeni, ale plánujeme další a další kurzy a stále hledáme možnosti, jak najít cesty k uspokojení většího počtu zájemců. Všechny aktuální informace najdete na stránkách Centra robotiky a pokud vás náš kurz pro seniory zaujal, tak doporučuji sledovat naše stránky.